členství v Selfmade klubu mi přineslo spoustu nových zážitků. Přineslo mi to skvělé přátelé do mého života. A přineslo mi to samozřejmě také nápady, jak mohu rozvinout mé podnikání a doručit mým klientům ještě lepší produkty a větší hodnotu, aby oni byli obohaceni. Já Selfmade klub primárně vnímám jako prostředí, kde mohu být s lidmi, kteří dělají podobnou práci jako já, kde s nima můžu nejenom sdílet ty biznesové myšlenky, ale také kde s nima mohu sdílet přátelství. A to je pro mě v Selfmade klubu asi důležitější než to ostatní. Pavel mě velmi překvapil. Je to velmi přátelský člověk, je skvělé s ním trávit večery a povídat si a jsem rád, že můžu říct, že to je můj kamarád. Co mi přináší tady ta živá setkání? Přináší mi to spoustu nových zážitků, přináší to přátelé do mého života, toho si velmi cením. A přináší mi to samozřejmě také nové nápady na to, jak posunout moje podnikání.